Rekonstrukce budovy obecního úřadu pokračovala úspěšně v roce 2016. S prohlídkou začneme na půdě. Staré trámy napadené červotočem byly chemicky ošetřeny a nové trámy ukotvené do zdiva zajistí potřebnou nosnost. Jsou zakryty OSB deskami. Zasedací místnost přijde na řadu v roce 2017. Za to v přilehlé kuchyňce práce pokračují. Výběrové řízení vyhrál mistr Zednický Jiří Kompres mladší. Rekonstrukce probíhá také v přízemí. Buduje se sprchový kout a modernizují toalety. V dubnu začaly práce na přístupové cestě k budově. Tady jsou panu mistrovi Kruce obecní pracovníci. V sociálkách jsou dokončeny instalace. Kuchyňka je hotová. Čeká se na novou linku. Obecní technika se soustřeďuje na zahradě, kde je položena zámková dlažba. Do budoucna je plánováno zastřešení. Chodba za vstupními dveřmi v přízemí. Počátkem května je upraven prostor zahrady a příjezdové cesty. Thank you.
Sanitární technika je provizorně uskladněna v kuchyňce. Původní plot kolem průčelí budovy nahradí ozdobná zídka. Díky příznivému počasí se na stavě zídky pracuje ještě koncem října. Tak to je konečná podoba kuchyňky s novým nábytkem a elektrickými spotřebiči. Dokumentování rekonstrukce budovy obecního úřadu v Sopotnici bude pokračovat v roce 2017.